Žil jednou v jednom království král, kterého měli lidé rádi. Po celé zemi si všichni říkali, že není panovníka dobrotivějšího. A král opravdu starostlivě pečoval o život podaných, vyjížděl na pravidelné cesty po svém království a rád ze státní pokladny pomohl každému, komu bylo zapotřebí. A je samozřejmé, že lidé v tomto království uvažovali, čím by na oplátku potěšili svého krále. Jednou, když projížděl kočár s králem kolem rybářova domku, dostala rybářka nápad. Už jsem na to přišla, spustila žena na vracejícího se rybáře od vody. Už vím, čím můžeme udělat našemu králi radost. Jdi si hned lehnout, brzy ráno se vypravíš na zámek. Na zámku zatím král informoval nejvyššího komořího. Tento rok bylo léto suché. Viděli jsme, že se na polích lidem moc neurodilo. Zítra ráno dej vyhlásit snížení daní. Jeho nejmilostivější veličenstvo je svému lidu skutečným otcem, zaskřípěl nejvyšší komoří. A jen co král zašel do své obrazárny, pustil se do práce. Druhý den slunce ještě nevyšlo a už všemi cestami od zámku proudily zástupy zemských úředníků, plnící rozkaz nejvyššího komořího. Všemu lidu se na vědomí dává a opravné nařízení oznamuje, že odvody do státní pokladny se zvyšují že se zvyšují o trochu, vyhlašovali úředníci všude a tak přitom pospíchali, že ani nestačili odpovídat lidem na otázku. A co král? Ví o tom náš král? V tom samém čase o 3 lesy dál dávala rybářka svému muži pokyny na cestu. Na zámku se s nikým nevybavuj. Dvořané tam vedou krásné řečičky a ještě by tě pomátli. A ve městě se také nezastavuj. Všichni se budou snažit, abys od nich něco koupil. A pospěš si, ať ti dárek pro krále nelekne. Rybář si vzal ženiny rady k srdci a pospíchal k zámku nejrychleji, jak jen to šlo. Teprve u zámeckých bran trochu zaváhal, když byl osloven člověkem dvorských způsobů. Hej, ty, co tak pospícháš? Pokud ty jdeš za králem bez vhodného dárku, tak máš poslední příležitost. Jedině my od dvora víme, čím si získat královu přízeň.
tišeji dodal. Jenom pro tebe, za obzvlášť výhodnou cenu. Ale to už se rybář vzpamatoval, slušně se tomu muži dvorských způsobů poděkoval a nejkratší cestou utíkal k zámecké fontáně. Den už se blížil k poledni a to byl čas, který král využíval ke krátkému odpočinku od vladařských povinností. Právě se těšil oblíbenými kousky své umělecké sbírky, když zaklepal nejvyšší komoří. Králi, veličenstvo, vzpomínáte na portrét princezny sousedního krále? Ten, co vaše výsost tolik toužila získat do své sbírky? Tady je. A za pouhých 1000 zlatých. Ale to 1000 zlatých, no to přece nemůžeme. Snížili jsme přece daně, rozvažoval udivený král. Vždyť jsme se domlouvali na 250 a poručil komořímu obraz vrátit. Mezitím rybář radostně procházel nádvořím zámku s nadějí, že už brzy pozdraví svého dobrotivého krále. Ale u průchodu na druhé nádvoří mu cestu zatarasil voják s poučením, že dál může pokračovat jen za 20 z králova daru. Rybář z toho nebyl moudrý, ale pospíchal a tak přikývl. V zápětí se od někud vynořil lokaj, vyžádal si od něho 5 z králova daru a přidal vysvětlení. Je všeobecně známo, že kdokoliv navštíví našeho nejmilostivějšího krále, neodejde neobdarován. A je též známo, že z králova daru je nutné kampak. Po zámku je zakázáno pohybovat se bez doprovodu. Zaplať a teprve pak tě ke králi zavedu. Rybář si to nestačil v hlavě všechno srovnat a už byl lokajem postaven před portál zámecké budovy, kde se ho dále směl ujmout pouze nižší komoří. Nižší komoří byl úředník vysokého postavení a ušlechtilého vystupování. Za 1/4 z králova daru se uvolil rybáře doprovodit s podmínkou, že se rybář po celou cestu bude držet 3 kroky za ním. Chodby na zámku nebraly konce a rybář už ztrácel naději, že kdy pozdraví svého krále, když se zastavili u jedněch dveří. Komoří mu ještě laskavě poskytl poučení, jak se má chovat v přítomnosti krále, a vpustil ho do trůního sálu. V trůním sále se rybář nesetkal s králem, ale za to se ho ujal nejvyšší královský komoří. Měl až polovinu. I když rybáři zněli rady jeho ženy v uších, byl ze všeho tak pomatený, že nevěděl, jak dál. Uvažoval. Voják na nádvoří si vyžádal 20 z králova daru. 5 chtěl lokaj a nižší komoří si poručil dokonce 1/4. To dává dohromady celou polovinu. A přestože nebyl v počtech moc kovaný, došlo i jemu, že dáli zbylou polovinu nejvyššímu komořímu už teď vlastně nemá nic. Z rozpaků ho vysvobodil až nejvyšší komoří. Pokud odmítáš zaplatit stanovenou daň z králova daru, tak pro takové tu máme zámeckou šatlavu. Ne, to ne, vyděsil se rybář a rychle souhlasil s polovinou. Král měl z rybářovy návštěvy upřímnou radost. Dlouho spolu rozprávěli. Rybář musel podrobně králi odpovědět na všechny otázky, jak se mu daří, co jeho žena a kolik má dětí, až nastala konečně chvíle, kdy mohl předat svůj dar. Milovaný králi, začal rybář nesměle, můj dárek pro tebe je skromný, a ještě nesměleji dodal. Ale má to háček. Dárek se musí teprve vylovit.
ale to je úžasné, my král budeme lovit. My už úplně sami ulovili rybu. No to se ti opravdu povedlo, rybáři. Hned si dáme vycpat, nešetřil potěšený král chválou a zároveň na rybáře naléhal, že si musí také něco přát, protože bez dárku ještě nikdo ze zámku neodešel. Rybář posmutněl. Při vzpomínce na dvořany, které potkal na zámku, by si nejraději nepřál nic. A tak cestou do sálu usilovně přemýšlel, jak dárek odmítnout a přitom laskavého krále neurazit. No tak prosím, řekni nám své přání, povzbuzoval ho král, když dosedl na trůn. Máš naše slovo, že ti splníme vše, co je v našich královských možnostech. K rozpačitému rybáři se odněkud přitočil nejvyšší komoří a hlasně přisvědčoval. Na celém světě nikdo nepochybuje o bezmezné štědrosti našeho dobrotivého krále. A přitom syčel na rybáře. Neslyšel jsi králův rozkaz? Přej si něco. A v tom rybáře napadlo, co si má přát. Nadechl se a odvážně spustil. Můj milovaný králi, mám jen tuto prosbu. Dej mi vyplatit 100 ranholí. Trůní sál plný dvořanů vyprskl smíchy. Jenom král se nad podivným přáním zachmuřil. Ale královský slib je královský slib a tak mu nezbývalo, než povolat Katova pacholka. Rybář postoupil k trůnu a pokračoval. Můj nejštědřejší králi, je mi to líto, ale tvůj dar mi nepatří. Už u druhého nádvoří jsem z něj musel slíbit 20 zámeckému gardistovi. To obnáší 5 ranholí na záda. Rychle spočítal Katův pacholek a pokynul gardistovi v sále, aby se dostavil. V zápětí na to, můj králi, si 5 vyžádal tvůj lokaj, vyjmenoval rybář dál. A Katův pacholek, který právě vyplatil gardistu, i hned povolal lokaje k převzetí 20 ran. Dál si svých 25 na záda vybral nižší komoří, a to už král, který pochopil, o co tu běží, a začínal se dobře bavit, pobízel rybáře. A dál, kdo má ještě nárok na daň z našeho daru? A dál mě oslovil takový vznešený pán, hledal rybář očima v sále. A ten si z tvého daru řekl ozbylou polovinu. Náš nejvyšší komoří, zvolal král překvapeně a nechal vyklidit trůní sál. Když nastal klid, král se bolestivě zašklebil. 50 ranholí. Nejsi zrovna nejskromnější, můj drahý komoří. No ale pojď si pro svou odměnu. Myslím, že si ji už dlouho zasloužíš. A ty, pacholku, plať řádně, ať nezůstaneme nic dlužni naší štědrosti. Katův pacholek se pustil do práce a král se obrátil na rybáře. Příteli, dal si nám nejenom milý dárek, ale ještě si nás dobře pobavil. Rádi bychom tě zaměstnali u nás na zámku. Ale chápeme, že to by pro tebe odměna nebyla. Tak máme lepší nápad. Jmenujeme tě nejvyšším královským porybným s ročním důchodkem 20 zlatých. To rybáře opravdu potěšilo. Svěřenou mu funkci vykonával co nejpoctivěji až do posledních dnů králova panování. A i v době, kdy mu byly titul i důchodek odebrány, stále s láskou vzpomínal na krále, kterého měli lidé rádi.